Tak se nám dneska stalo, jsme se ráno probudili a zjistili jsme, že Casey, bývalý hřebec, čerstvě valach, je v ohradě s Harleym, naším plemeníkem. Je u toho i kobila, Rose. Vypadalo to jako strašný průser. Čekala jsem, že budou všichni pokousaný, popraný, ale vypadá to, že se nic nestalo. Nejsou žádná zranění. Harley si hlídá kobylu svoji. Caseyho kobyla nezajímá. Nejde za ní, tak nechá jí Harleyovi, takže proto se nepoprali. Byli normálně spolu, kdo ví jak dlouho.